Kdo je hispanista, romanista, filolog? Vezměme si to odzadu a začněme tím filologem. Filolog je termín nebo pojem, který se úzce váže na filologii. A když si filologii etymologicky rozebereme, tak lze zjednodušeně říci, že to znamená láska ke slovu. A ono je to příznačné, protože filolog je odborník, který se slovem zabývá z nejrůznějších úhlů pohledu. Takový lingvista tak činí z hlediska jazykovědného, lingvistického a literáti se pak zabývají slovem z hlediska literárního. Romanista je zastřešující výraz pro odborníka, který se pohybuje v kulturní a jazykové oblasti, kde se mluví některým z románských jazyků, a hispanista je potom užší vymezení na oblast, která je jazykově spojená se španělštinou. Přičemž španělštinou se nemluví pouze ve Španělsku, ale také v mnoha státech Latinské Ameriky. A hispanista je potom odborník, který se zabývá jednak jazykem, španělštinou, tak to činí lingvista, no a literát se potom zaměřuje na písemnictví, která vznikla v rámci jednotlivých národních literatur. Co vás vedlo k volbě kariéry literárního vědce? Byla to například nějaká kniha, kterou jste v mládí četla? Svého času mě velice oslovila román Gabriela García Márqueze 100 roků samoty. A byla jsem naprosto uchvácená tím neskutečně zajímavým svérázným světem, kterým čtenář prochází v rámci toho románu. A když jsem se pak nad tím románem zamýšlela, tak mě naprosto fascinovalo, jak je to živý organismus, složitý organismus, jak je to vlastně jakýsi celek složený z mnoha součástek. A najednou jsem si uvědomila, že já se na to můžu dívat, tak jako v dětství nás fascinoval budík a dívali jsme se na ta různá kolečka, jak tam jsou, tak najednou já, když jsem se na ten román začala soustředit na ty jednotlivé části, tak mě velmi vzrušovalo dívat se na to, jak na sebe to soukolí navazuje, jak jedno kolečko spouští další, jak je to všechno provázané, jak nejde pouze o jednu nějakou linku, kterou by čtenář mohl sledovat, ale jak ho to zavádí do takových cestiček, které vedou na různá rozcestí, kterými je možné se vydat dál. A to je to, co vlastně je velikou výzvou pro každého, kdo se chce zabývat interpretací literárního textu, protože těch možností je velká spousta. A pro vás, pane doktore? No, já jsem španělsky pochopitelně četl jsem hodně a nikdy mě nenapadlo věnovat se přímo filologii, dokud jsem neměl výbornou učitelku na gymnáziu, která ukazovala, že člověk nemá radost jenom ze čtení, ale že může mít radost i z toho, že pochopí, proč je ta kniha tak dobrá, proč dojímá čtenáře, a fascinovalo mě, jak se může tu knihu nebo tu báseň například, jak se může dělat rozbor a pochopit, jak funguje, jaký jsou ty mechanismy, které ty emoce vyvolávají. Jak si mám představit takovou běžnou práci člověka, který se věnuje tomuto oboru? Například moje specializace je latinskoamerické drama, současné latinskoamerické drama. Takže první fáze je rešerše, to znamená pozbírat texty, dramatické texty, které se inscenují a vydávají po celé Latinské Americe. Takže například já teď pracuji docela intenzivně s Facebookem nebo s Twitterem, kde sleduju ty jednotlivé divadla nebo autory. Tím pádem, když už mám nějaký obraz, co se vydává, co se inscenuje, tak potom si přečtu pochopitelně ty texty a tam většinou vás něco překvapuje v těch textech, najdete tam nějaký jev, který se vám zdá, že může být zajímavý zkoumat. Jako například já jsem teď narazil na to, že je spousta vypravěčů v posledních dramatech mexických. Tak člověk potom šáhne po sekundární literaturu, jestli se tam něco vysvětluje ohledně toho daného tématu.
A když tam nenajde odpověď na tu otázku, tak prostě tu otázku musí nějak vyřešit sám pomocí většinou různých filozofických, sociologických teorií. A potom, když už má víceméně tu odpověď jasnou, s tím se jede na konference, kde se to dané téma probírá s dalšími odborníky. A na základě zpětné vazby od odborníků, od kolegů, kolegyň se napíše další článek nebo učebnici nebo monografii, která potom slouží jako podklad pro další vědce, pro další výzkum. Mimo akademické sféry, kde může nalézt uplatnění člověk v tomto oboru? Absolvent bakalářského studia španělský jazyk a literatura si může vybrat ze 3 dalších navazujících magisterských studií. Prvním z nich je učitelství španělského jazyka, kdy může předávat dále své znalosti a zkušenosti dalším generacím a dalším studentům. Dalším oborem je překladatelství španělského jazyka, kdy vlastně překladatel převádí nějakým způsobem texty ze španělského jazyka pro cílového českého čtenáře, takže se musí vypořádat s různými kulturními rozdíly a podobně. A poslední možností je španělská filologie, kde se student a absolvent potom dále zabývá texty, jak už z literárního nebo z lingvistického hlediska, a uplatnění může nalézt například v nějakém nakladatelství nebo v redakci. Co vás přivedlo ke studiu tohoto oboru? Já jsem se dostala ke španělštině už jako malé dítě, kdy jsme s rodinou žili v Mexiku a chodila jsem tam několik let na základní školu. A po návratu zpět do České republiky jsem nastoupila na dvojazyčné španělsko-české gymnázium, abych ten jazyk nezapomněla a nějakým způsobem si ho uchovala. Ale nebyla to jediná motivace, do španělštiny jako takové jsem se zamilovala, je to krásný jazyk, spolu se všemi těmi zeměmi, kde se ním mluví. Je tam velká rozmanitost, optimismus a každá ta kultura je něčím zajímavá a jiná, takže celkově z toho mám pozitivní dojem. U mě to byla trošku náhoda. Mě vždycky hodně bavily jazyky, už i na základní škole, na střední škole, napřed čeština, potom angličtina, kterou jsem se začala učit. A vždycky jsem nějak tušila, že bych se chtěla asi ubírat tady tím směrem, ale že došlo konkrétně na španělštinu, to bylo teda hlavně proto, že když jsme se měli volit druhý cizí jazyk na gymnáziu, tak jsem měla vybranou francouzštinu a ta se pro ten ročník neotevřela, takže jsem skončila ve španělštině a strašně moc se mi zalíbila. Když se zaobíráte španělsky psanou literaturou, určitě znáte i to prostředí, případně tam často cestujete. Co je na tom prostředí zajímavého, nebo co je na tom lákavého, případně co jste na svých cestách zažili zajímavého? Španělština je spojená jednak se Španělskem a jednak s mnoha zeměmi Latinské Ameriky. A dlužno říci, že jak ve Španělsku, tak v každé jednotlivé latinskoamerické zemi existuje několik světů, který každý sám o sobě je neskutečně zajímavý. Takže to, co je nesmírně lákavé na hispanofonním světě, je, že v jednom světě najdete spoustu dalších dveří, které vás vedou na další místa, která jsou nesmírně atraktivní, zajímavá a podnětná. Je to svět plný extrémů, je to svět plný naprosto překvapujících kontrastů, kde se setkáváte s jevy, které jsou, když je dáme do měřítka k naší, řekněme, středoevropské kultuře, překvapující, neočekávané. Vyvádí nás to nějakým způsobem z míry, ale tím to je také lákavé. Je to svět heterogenní, pestrobarevný, jedním slovem úžasný.